Dobrý den. Dnes nás čeká několik společenských situací, které se odhrávají u stolu. Čím začneme? Třeba neformální večeří doma s přáteli. Pozveme-li si přátelé na večeři, měli bychom připravit něco originálního. Třeba tohle? Ano. Vepřoknedlo zelo nebo svíčkovou už určitě jedli. Hosté by nám měli stát za trochu úsilí a přemýšlení. A naopak, jestli my jsme pozváni na neformální večeři k přátelům, mohli bychom, kromě láhve vína, vzít sebou i nějakou zajímavost k jídlu. Que grande, grazie. Já bych se tedy bez oliv obešel, ale italská grapa, tu musíme ochutnat. Víno jsem nevzal, nemělo by ještě tu správnou teplotu, vím, že si znalec, proč bych riskoval. Vína máme dost, ale na grapu jsem zapomněl. Tak pojďte ke stolu. Okamžik, prosím, okamžik, já to je prostřeno jak z učebnice, já si udělám snímeček. Koupila jsem Petrovi nový foťák a on se teď chová jako maniak, fotí úplně všechno. A neformální večeře s přáteli může začít. Je zřejmé, že při takové příležitosti nebudeme dodržovat všechna pravidla naprosto striktně. Jsou však situace, kdy bychom měli být daleko obezřetnější. I v domácím prostředí se můžeme setkat s lidmi, které neznáme nijak důvěrně. Jaký je ten tvůj nový zástupce, co o něm víš? Právě že nic, jenom to, co jsem vyčetl z papíru, proto jsem ho pozval. To je ten, co začínal jako poslíček? Ano, ale zdá se, že se skvěle vypracoval. Mimochodem má prý mimořádně zajímavou ženu, říkali kolegové. Prý pěstuje jógu. Aha, no, abych nezačala chodit na karate. Jde-li o formálnější návštěvu, třeba u šéfa, vezmeme si kravatu a nezapomeneme na květiny pro hostitelku. Je vhodné přinést nějaký dárek, ale v tomto případě by to nemělo být nic k jídlu. Tady je zásilka. Promiňte, to je samozřejmě dárek, já jsem totiž leta pracoval jako poslíček, pořád se mi to plete. Podívejte si, jaký to bude nádherný přírůstek do mé sbírky. Mimochodem, jak víte, že sbírám moderní výtvarné umění? Ale to je o vás všeobecně známo. Stačily 2-3 dotazy a kolegové rádi prozradili, co nevěděli. Omlouvám se, že neservíruji na talířích, ale takhle je to pro mě pohodlnější, přiznám se. Miluju tě. Těstoviny. No tak se neupejpejte a přidejte si. Vybízí-li hostitelka hosty, aby si přidali, měla by si vzít jako první, aby jim dala najevo, že se nemusí upejpat. A v této sestavě dámy spolu do kuchyně nepůjdou a hosté se rozloučí dřív než posledně u kamarádů. Tolik by si toho o Joze nedozvěděla v žádné knize, takže zítra, v úterý se přijdu podívat. Určitě přijďte. No. Tak jo, děkuju. Naschledanou. A my se uvidíme hned zítra. A to je ten business lunch. Rozhodně nebude tak skvělý jako ta večeře u vás, tak naschledanou. Business lunch nebo business dinner, jak se dnes v obchodních kruzích říká, je příležitostí k projednání obchodních záležitostí v příjemnějším prostředí, než je strohá kancelář. Nejde tedy o vysoce společenskou událost, proto si všimněte uvolněnějšího oblečení, ale i chování. Pokud dámy dovolí, že bychom si udělali malé pohodlí. Děkuji vám za pány. A co jde? Může se sundat za kopy. Výborně. A k našemu tématu se potom můžeme opět ve vážnějším tónu vrátit při kávě. Pane kolego, věnujte nám pozornost. Teď je to nádherný výraz nekompromisní šéfové. Restaurace nejsou určeny výlučně k pracovním setkáním. Mnohem častěji zde trávíme čas s přáteli, které dobře známe. Ani v takových případech ovšem není na místě chaos. Přátelé, kamarádi, omlouvám se, že jdu pozdě. Ovšem, k tomuto stolu já přirozeně nemohu usednout. Vy jste zjevně nerespektovali společenské zásady pro zasedací pořádek. Já jsem myslel, že jdeme na přátelskou večeři. Jistě, přátelská večeře ovšem neznamená, že se budeme chovat jako zvířata, že? Měli bychom respektovat některá pravidla, takže když dovolíte, využiju tohoto zařízení a pokusím se vám naznačit, jak bychom měli sedět. Helenka je šéfová manželka, je tudíž společensky nejvýznamnější, posadíme ji zády ke stěně doprostřed stolu. Láďu jakožto šéfa naproti, jakoli dnes nebudete hostitelé. Já jsem myslel, že vás pozvu. Ne, je to přátelské posazení, každý platí sám za sebe, že? Po pravici Ládi posadíme Marii, třeba to Tomášovi pomůže v jeho kariéře. Po levici posadíme Zitu, nemáš nic proti tomu. A my s Tomášem si sedneme naproti, a protože Tomáš je samozřejmě společensky významnější než já, bude sedět po Helenčině pravici.
Tomáš a já jakožto bezvýznamná nula vaší společnosti posadím se po Helenčině levici. Je to tak v pořádku? Tak se přesadíme. Co je? Co stalo? Já vůbec to nevidím. To je moje náha. No, budíš světlo. I oddělil elektrikář světlo od mě a bylo to dobré. Slavnostní večeři s více chody pořádá hostitel na počest vzácného hosta, ale program a rytmus večeře určuje on. Na místě musíme být jako první, abychom společně přivítali hosty. Hostitel s hostitelkou usednou ke stolu jako první. Hostitel jako první pronese přípitek na počest hosta. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal Josefa po tolika letech opět v Praze. Josefe, a co ti tady líbí? Přípitky musí být krátké, nesmějí začít nudit. Proč mi bereš moje pečivo? Tvůj talíř je po tvé levé ruce. Tak promiň. Moje místo u stolu je po levé straně ohraničeno talířkem na pečivo s nožem na máslo. Mimochodem, pečivo se nikdy neukusuje, láme se na malé kousky a ty se vkládají do úst. Vpravo je hranicí mého místa nůž, případně nože, protože příboru je tolik, kolik bude chodů. Příbory na předkrm a hlavní chod odebíráme postupně od vnější strany směrem k talíři. Vpravo jsou i mé sklenice. Vedle sklenic leží dezertní příbor, na moučník. Někdy se sklenice na víno, ale i příbory přináší během večeře, podle toho, co si hosté poručí. Jiný je příbor na ryby, jiný na steak, jiný na dezert či ovoce. Příbor pevně zapřeme o vnitřní plochy dlaní. Ukazováčky dodáváme naší manipulaci sílu. Vidličku držíme vždy hroty směrem dolů. Jestliže to jídlo umožňuje, vezmeme vidličku do pravé ruky a používáme ji jako lžíci. Lžíci odkládáme do talíře, ale ne do misky, nýbrž na podšálek. Nebuďme překvapeni, jestliže nám číšník přinese jídlo na podnose a vybídne nás, abychom si nabrali sami. Chce to trochu zručnosti, všimněte si. Lžící překládacího příboru přílohy podebereme a vidličkou ho se zhora tlakem přidržujeme. Pokud si opravdu nejsme jisti, jak by manévrování dopadlo, použijeme v krajní nouzi jen lžíci v pravé ruce a vidličku v levé, ale určitě ne svůj příbor, byť ještě nedotčený. Ale co nesmíme ošidit, překládací příbor vždy odkládáme vypouklými plochami nahoru, aby z něj šťávy a omáčky stekly a nepředávali jsme je sousedovi. Já musím... Počkej, nemůžeš stát pod stolu dřív než hostitelka. Proč ne? Ještě něco bude? No, bude moučník, dezert, ovoce, digestiv. Digestiv? Tepanáček? No. Počkám. Ale to až příště. Dnes už jsme toho snědli dost. Naschledanou.